Dobrý den, vítejte na YouTube Robert a Petr Šachy. Tak, no a na dalším díle, na druhém díle o Zbyňkovi Hráčkovi. Toto není nějaké historické pojednání, tady nechci vám solit fakta, na to jsou jiní, nějaké přesné historické údaje a tak dále. Mě to ani moc tak upřímně nezajímá. Já jsem se díval teďka, nebo ne teďka, jako na poslední období, na partie Zbyňka. My jsme se vlastně jakoby rozloučili s tím prvním dílem, kde jsem vám ukázal, že už 17 lety Zbyněk prostě hrál ty šachy výborně. Nutno ale říci, že tam ta další cesta nebyla tak úplně jednoduchá pro Zbyňka. Samozřejmě rozvíjel se skvěle, v roce 1990 obsadil druhé až třetí místo na juniorském mistrovství Evropy, mimochodem to si najdete na Wikipedii. Získal titul mezinárodního mistra jako relativně pozdě, jako původovka ve 20 letech, ale asi si to hrál už 19, možná dřív. Samozřejmě ta doba byla trošku jiná než dneska, těch turnajů bylo méně, všechno to trvalo daleko, daleko déle. Ale pravda je taková, že když jsem se díval na ty turnaje, které Zbyněk hrál po tom roce 1990, tak to byly střídavé úspěchy, bylo vidět, že on získával zkušenosti. Byl jsem překvapený, že ne každý turnaj mu vyšel prostě dobře, protože člověk by čekal, že v těch 20 letech nebo 21, že tady někdy prostě pojede jak raketa nahoru, ale ten takový ten výraznější vzestup byl až později. Jak to? Já vám na to za chvilku odpovím, tady na tuto otázku. Jenom vám ještě řeknu, že v roce 1990, to je zajímavost určitě, se konala šachová olympiáda a tam skončili v Novém Sadě a tam skončili velice dobře na čtvrtém místě. Tak, samozřejmě tam hrál už Zbyněk a určitě pomohl k tomu skvělému čtvrtému místu. Tak, dívejte se, pojďme se vrátit té otázce, jak je to možné, že ten Zbyněk šel tak jakoby relativně pomalu, protože třeba ještě v roce 1992 měl jenom, prosím vás, berte to v úvodovkách, jenom rating 2480 a vlastně ten rozjezd měl pomalejší. Já si myslím, že těch důvodů je více. V první řadě Zbyněk nebyl nějaký prostě geniální talent v úvodovkách, jo, třeba jako David Navara, takže ten měl to takové jako v tomto směru, neřekl bych těžší, protože každý má svoje, má prostě jiné přednosti, nedostatky a tak dále, ale musel prostě Zbyněk hodně tvrdě pracovat. Já si myslím, že to je i velký problém, když vezmu i sebe, jako já jsem měl šachovou kariéru, tak právě tady v tom období jsem zamrzl a relativně dost našich talentovaných hráčů právě v tomto období zamrzává, nebo respektive tam ta práce jakoby nějakým způsobem končí. Já bych vám taky rád řekl jednu věc, podle mě, neměl bych to říkat, jo, protože vlastně sám sobě jakoby škodím, ale podle mě se přeceňuje role trenérů, jak o tom čtu, jak vidím prostě, často tam dělám nějaké rozhovory, že skoro bez trenéra si nejde ani prominutím prdnout teďka, když to takhle řeknu, je to nesmysl. Trenér, samozřejmě dobrý trenér je důležitý v šachu, já neříkám půl slova, ale není to prostě to nejdůležitější, rozhodně ne, protože bylo spoustu šachistů a bude spousta šachistů, kteří trenéra neměli a hráli výborně, dosáhli skvělé mety, mimochodem třeba já se za to můžu podepsat sám osobně, protože ano, třeba mě trénoval pan Hora, ale to byl trénink jednou za 3 měsíce, on mě spíše jako naučil pracovat s klasikou, nadchl mě pro klasiku, to samozřejmě bylo hodně důležité. Předtím jsem měl trenéra pana Taříčka, ten mi taky hodně pomohl, hlavně s tím, že se mnou jezdívala v těch mých šachových začátcích, to určitě. No ale pak, aby jsem se stal velmistrem, a myslím si, že jsem byl dobrý velmistr, měl jsem jelo 560 nebo kolik, a tak dále, tak to byla jen a pouze domácí práce. Já jsem s nikým netrénoval, neměl jsem žádného trenéra nic a prostě jsem se vydřel. Já si myslím, že tady je prostě klíčová věc toho daného jedince, tady nepomůže ani armáda trenérů a já nevím, různých koncepcí, které stojí, které stejně jsou takové všelijaké. Tam je prostě nutno v tom svěřenci nebo v tom jednotlivci, co se chce stát, opravdu silným hráčem, tak prostě mu vštěpit, nebo prostě ho naučit, nebo prostě, aby to pochopil, že ta cesta vede jen a pouze přes tvrdou práci. Tam trenér může dělat zázraky, neudělá prostě nic. Naopak, pokud někdo opravdu ty šachy dělá potom doma, dělá je prostě pořádně, tak se může stát výborným hráčem. Mimochodem, kdysi
Byla doba, kdy nebyla žádná, nebo ne žádná, bylo málo literatury, nebyl internet, turnajů málo a taky vyrostli výborní hráči, třeba si jenom vemte, teďka rád vzpomenu Marka Vokáče. Marek, já jsem četl, samozřejmě já už si taky moc to nepamatuju, ale to on vyrůstal v době, kdy vlastně nic nebylo, jako v úvodovkách, měl to těžké a tak dále a přitom proč zrovna mluvím o Markovi, no protože někdy kolem toho roku 2000 zhruba, jo, hrál fantasticky, měl velmi vysoký rating, porážel silné hráče, byl i přeborník republiky, mám to někdy v roce 2000 nebo 2001, mám teďka, nebo 99, já nevím, no to je jedno, ale moc dobře si pamatuju, právě třeba Zbyňka nádherně porazil bílýma, černýma, porazil celou Lubomíra Vtáčníka a spousta silných hráčů, hrál fakt výborně, měl rating přes 500, měl nějakých 520, 530 v době, jako kdyby teďka měl skoro 2600. A vlastně byl to takový šachový samouk v podstatě, jo? Jako kdo ho trénoval, vím, jak jsem četl, tak jako někoho, někdo ho trochu nějak vedl, ale pak musel prostě pracovat sám, taky se stal relativně pozdě velmistrem a tak dále. Chci jenom prostě říci, že naprosto klíčová je ta domácí práce. Pokud někdo bude mít špičkové trenéry, ale vnitřně to tam prostě nebude mít, tak OK, bude s něho třeba nějaký dobrý hráč, možná silný hráč, ale nemá šanci, aby z něho byl prostě ten výjimečný hráč, jo? Třeba ten velmistr nebo respektive silný velmistr na to prostě absolutně nemá. Pokud někdo teďka je někde sám a myslí si, že je to úplně beznadějné, ale má šachy strašně rád a chce ty šachy dělat pořádně, tak se může dostat daleko, daleko dál, obzvláště v dnešní době, kde je spoustu věcí, spoustu materiálu a tady si myslím, že to ta vnitřní síla, ten vnitřní motor je prostě naprosto nejdůležitější. No a proč vám to všechno říkám? Právě si myslím, že Zbyněk tady ten vnitřní motor měl ohromný. Měl ho ohromný, protože zase, když se podíváte, třeba já vám chci ukázat a říct si něco za chvíli o turnaji, jenom malinko, jo, v Brně v roce 1992. Ten turnaj se hrál, když měl Zbyněk, mám to jen 21 let, jo, potom měl teda 22. Jak jsme si říkali, měl Elo 2480 a skončil tam předposlední v tom turnaji. Ten turnaj byl strašně silný, jo. Vyhrál to Pavel Blatný, to mimochodem byl jeho vynikající výsledek v té době. Pavel Blatný hrál výborně, mimochodem byl to v té době náš velký talent. A ten turnaj byl dost silný, hrál tam Sakájev, který taky potom se prosadil ve světovém šachu Drejev. To si myslím, že už vůbec nemusím komentovat, velice, velice silný hráč, pak tam hrál Bischoff. Hrál tam Lubomír Vtáčník, který v tom roce, ještě teďka Lubomír Vtáčník hraje výborně a v tom roce 1992 samozřejmě hrál ještě lépe. Hrál tam Viktor Lvovič Korčno, jo, hráli tam prostě hodně silní hráči, včetně Markuse Štangla a Filipa Schlossera. Byl to silný turnaj, ale přece jenom udělat 3,5 z 9. První nasazený byl právě ten Drejev s LM590, druhý byl Viktor Lovič Korčnoj s LM575, tak jenom vám chci tímto říci, že prostě ta cesta určitě nebyla jednoduchá, proto Zbyňka hodně hrál, jak jsem se díval, a musel mít ohromný vnitřní motor. Musel mít obrovský vnitřní motor, protože já trošku přeskočím události, ale měl pak rating 2650, byl pak v první 20, byl se 17. na světě. To znamená teďka tady v tomto období, kdy spousta těch hráčů jakoby stagnuje nebo prostě zastaví ten svůj růst z nejrůznějších důvodů, jo, těch motivuje Halda jistě, tak naopak Zbyněk tady v tomto klíčovém období strašně zabral, no a stal se z něho potom naprostý top. Velmi to znovu opakuju, patřil prostě do první dvacítky potom. Tak, takže chci vám jenom říci, že tady toto kritické období ten Zbyněk prošel na jedničku. Já jsem se samozřejmě když si díval na jeho partii a tak dále, já se dívám na spoustu partii, to je můj jeden z oblíbených koníčků, ale až takhle jsem to samozřejmě nestudoval. No, dívejte se, tady furt jenom nemluvím, tak se pojďme podívat na partii. Já vám chci ukázat partii, kde Zbyněk porazil hned v prvním kole Viktora Lvoviče Korčného. Jak jsem říkal, tom Brně v tom roce 1992 vyhrál teda Pavel Blatný, když udělal 6 bodů z 9, neprohrál jedinou partii a taky porazil Viktora Lvoviče Korčného. Mimochodem je celkem sranda, že v té době měl Viktor Lvovič Elo 2575 a někdy zhruba, já nevím teďka, za 5 let, nebo já teďka přesně nevím z hlavy, měl Elo 2670. Jo, takže on měl brutální progres, tak aspoň podle Ela, anebo můžeme říct, že třeba na začátku těch 90. let měl nějakou určitou stagnaci.
Tak, takže ještě vám řeknu, na druhém místě teda skončil Sakájev Konstantin, který měl 5,5-9, no a na třetím místě skončil favorit tu turnaje Alexej Drev, který měl taky 5,5-9. Lubomír Vtáčník, ten měl 4 body z 9. Viktor Lovič měl taky jenom 4 body z 9, mimochodem to hrál jenom dvě partie a právě s českýma hráčema. No a jak jsme si říkali, Zbyněk teda byl předposlední, měl 3,5-9, stejně jako poslední Schlosser Filip, který měl taky jenom 3,5-9. Tak, takže pojďme na tu partii. Takže znovu opakuju, je to první kolo turnaje v Brně. Brno, město zaslíbené šachu. Já jenom vám řeknu, že nejenom, že Brno je pro mě jako kouzelné město tím, že se tam narodil můj otec, což jako pro mě osobně je velmi důležité. Vyrůstal tam, vždycky na Brno strašně moc rád vzpomínal, ale pro mě je Brno i město fantastické z toho hlediska jako šachy, když vezmeme, protože jsem tam uhrál dvě velmistrovské normy. Tak, takže E4, C5, kuně v 3, D6, jo, tady vidíte sami, že hrají Cicilku. Vidíte, že Viktor Lvovič nezvolil francouzskou a zahrál Cicilku. Tak Zbyněk hrál Richterhauserův útok, to SG5, dáma D2, velkou rošádu, rošádu a F4. Tady v těch 90. letech se ta teorie samozřejmě prudce rozvíjela. No a tady zahrál Viktor Lvovič D5, což není úplně dobré, ale on směřuje do Francie, nebo do takových struktur Francie po E5, vidíte sami, to dost silně připomíná. Tam se pak hrával to třeba hodně Kramník a Anna na tady tito hráči tuto lineu CS7, to vám jenom rychle ukážu, jo. Teďka kdyby jsem hrál toho koně, tak tam visí střelec. To je taková jako linea, já jsem se taky na to vždycky díval. Nutno říci ale, že už se to přestalo hrát na té vysoké úrovni, on to mám dojem ještě potom zkusil a teďka nevím, nerad bych kecal, mám dojem, že Wang Hao s Karjakinem. A už to neskouší nikdo těma černýma, ten bílý tu má prostě výhodu, má dvojici střelců. Tady potom Jobava se to snažil oprášit tady a myslím si, že tady Jobava používal něco jako věž D8, H6. On to hráli s Davidem Navarou na olympiádě, mám dojem, nebo na Evropě, teďka nevím, černýma, ale teďka přesně si nepamatuju to zahájení, ale myslím jako konkrétně. Tak, no ale Viktor Lvovič teda zahrál D5, přišlo E5, kůň D7, no a tady Zbyněk zvolil relativně novou ideu a že zahrál hned H4 v té době, v tom roce 1992. Tady je partie All Tal, to hráli v roce 1985, no a tady ta partie šla takovým způsobem, no a tady to H4 zahrál až teď ten bílý, jo. No a tady zahrál Tal správně F6, no a nakonec teda ta partie skončila remízou, jo, já tady potom tu partii uvádím celou, tak se můžete podívat na NSS na celou tu partii. Tak, no ale Zbyněk, jo, ta partie teda se hrála v roce 1985. Takže Zbyněk zahrál hned H4, sebral teďka na E7, no a H5 s vykřičníkem, to je určitě silný postup, mimochodem vidíte sami, že to silně připomíná Francii. No a proč je ten postup toho H5 tak silný ze dvou důvodů, jednak tady může přijít H6, prostě oslabit silně ty černá políčka. No a samozřejmě tady vidíte sami, že bílý král je tu, černý král je tu, tak tady se jedná o útok na krále, jo, králové jsou na různých stranách. Tak, no a tady zahrál střelec D7. Normálně vám řeknu, že se to blokuje. Ale tady se pojďte podívat, bílý má velice prudký útok, já samozřejmě netuším, jaká byla příprava Zbyňka, ale věřím, že on byl velice pečlivý, co se týká teorie. Tak F6, víte se, F6 musí v podstatě, jo, jinak dřív či později tam ten bílý mrskne G5 a prostě ho zabije, takže on to musí trošku uvolnit, jenomže tu přijde kuň bere B, bere střelec D3, no a na F bere E5, tu je brutální ta G5 s vykřičníkem. No já vám jenom řeknu, že tady je to konec, jo, toto je vyhraná pozice, ten útok je tak silný. Samozřejmě moderní stroje to nacházejí velice rychle, ale i takhle, když se na to podíváme lidským okem, tak ten král na tom G8 skutečně na tom není vůbec dobře. Tady na E4 je G bere H6, no a když vezme tu figuru, přijde věž DG1, vidíte sami, že teďka visí na tom G7 a když dá věž F7, bereme, teďka hrozí postup H5, takže on musí vzít na G7, přijde H6, no a
tady prostě po dáma bere D3 nemá šanci ten černý král, a pokud tady zahraje teda střelec D7, tak vidíte sami, že pověš G7, hned bílý získává dámu, protože hrozí mat. On musí vzít na G7, samozřejmě konec. Takže tady zahrál Viktor Lvovič střelec D7, Zbyněk zahrál dáma E3, určitě zajímavé, tady je zahrán H6 a hrá to po těch černých polích, určitě, ale OK, dáma E3, kůň A5, král B1, to je klasika profilaktika, možná i B3 tady nebylo špatné, ale věřím, že Zbyněk měl obavy, aby tady nebyly nějaké oběti figury, jo, dáma A3 teďka třeba a někdy nějaké kůň C4 a takové útoky, samozřejmě Viktor Lvovič byl fantastický taktik, jo. Chtěl jsem říct, jako fanatický, to taky možná hlavně fantastický taktik. Takže král B1, věž AC8, a teďka zahrál Zbyněk výborný tah, který si určitě zapamatujte. Je to klasická reakce tady v těchto pozicích, no a to je věž H3. Mimochodem to je taky idea postupu toho H5, proč ta věžka může se dostat takhle do útoku a zároveň kryje tu důležitou třetí řadu. Velice pěkný tah. Tak, tady zahrál Viktor Lvovič kůň BC4, no a Zbyněk to vzal. A to není rozhodně triviální tah, protože, jak jsme si říkali, Zbyněk hodně znal klasiku. To znal výborně, prostudoval hodně moc věcí z klasiky, řekl bych přímo extrémně. No a takového střelce dávat, toho bělopoleho střelce, tady se nechce vůbec, ale dvěde se, proč to on udělal? Ve dvou důvodů. Jednak, jestli toho bílého tu jsou dobří. A problém tu bývá s figurou D7 a to jsou vrázky černé pozice. To je jedna věc. Druhá věc je, on si myslím, Zbyněk tady měl intuitivně obavy, aby ho ti jezdci tady někde nějak nezačali masakrovat toho krále, takže právě jednoho jezdce odebral. Samozřejmě druhá možnost tady bylo zahrát dáma E1, prostě ustoupit. Ale OK, a teď zahrál dáma E1. Upřímně, ta pozice černého moc dobrá není, ale teďka Viktor Lvovič zahrál F5, to není úplně ono. Ale on chtěl zvrátit to dění a chtěl nějak získat iniciativu. Tady kdyby zahrál H6, že chce zabránit, aby tam prostě nebylo někdy H6, tak přijde G4, samozřejmě útok, A5, no a tady pověš G3, dáma B4, vidíte sami, že útok bílého vypadá opravdu více nebezpečně, protože přijde pak G5 a ten černý král na tom není vůbec dobře. Samozřejmě někdo řekne, tak A5 to je divný tah, proč ne hned dáma B4, no tady zahraju jezdec B3, no a po A5 stejně G5, no na A4 G bere H6 a opět má ten bílý strašidelný útok. Vidíte sami, všechno to padá s tím, že ten král na tom G8 není vůbec chráněn, jo, tady teď hrozí dáma G3 a mat a ta pozice kolabuje. Tady možná měl zahrát teďka černý hned dáma B4, šach, král A1 a směřovat asi do této pozice, ale taky to prostě takové trošku ten černý bude muset vařit, jo, jak se říká z vody, jo, je to takové prostě, vidíte sami, ta dáma na E1 a věžka na H3 výborně kryjou toho jezdce na C3, není vůbec jasné, co má černý dělat, ale tu má ještě nějakou iniciativu. Viktor Lvovič teda zvolil F5, kdyby někdo vzal, tady byla poziční cesta, určitě poziční cesta byla zahrát H6, já se vám přiznám, že kdybych to hrál bílým, mě by to silně lákalo, teďka zahrát B3, no a pokud by tady zahrál černý dáma B4, samozřejmě nemusí, ale kuň B6 to je trošku takový poziční krach, a na dáma B4 je ale právě velmi silný kuň CB5, jo, teďka ta dáma visí, a když ty dámy vymění, tak vidíte, že mu visí jezdec, visí pěšet, ale vůbec po těch černých políčkách bude mít problém a ten střelec není dobrý. Samozřejmě na střelec bere, jezdec bere, visí jezdec, visí pěšet na A7, bílý má i pole D6. Tak, takže by mě to vzal, to samozřejmě není vůbec špatné rozhodnutí a teďka je to takové agresivní. Zahrál H6, přesně tak, jo, už začíná demolovat tu černou pozici. Zahrál G6, tady to určitě bylo těžké pro Viktora Lvoviče tady počítat ty varianty a hlavně hodnotit tu pozici. Ono asi bylo lépe zahrát dáma bere F4, ale já si myslím, že tady oba počítali celkem rychle tady variantu kůň bere E6, teďka musí dáma E5, kůň bere F8, teď střelec bere H3, že jo, jinak má prostě kvalitu méně. Jenže tady se podívejte, samozřejmě já můžu teďka vzít na G7 a pak na D5, ale možná můžu vzít hned na D5, no a
Tady by čekala toho černého velice, velice obtížná koncovka, jo, protože bílý pak skočí tou věží na sedmou řadu, bude mít velmi aktivní figury. Tak, takže on teda se raději rozhoduje tady zahrát G6, prostě držet valy. Tak přišlo věž F3, tady možná bylo lepší B3, těžko říct, ale věž F3 není určitě špatný tak. Tak, no a tady Viktor Babiš zahrál věž C na E8, opět to nebylo úplně nejlepší rozhodnutí, lépe bylo ty věže dát takhle, lépe bylo zahrát věž F na E8. Ale opět to jenom ukazuje, jak je ta pozice těžká, protože tady na jezdec B3, B5 dává skutečně černému protihru. Tady samozřejmě lépe zahrát klasicky B3, no a na jezdec D6, teďka samozřejmě by rád zahrál dřív či později z E5, tak je silné rozhodnutí zahrát věž E3 s vykřičníkem. S tím, že na dáma bere F4, jezdec bere E6, za to by se rozpadlo. Dáma bere F4 samozřejmě není dobrý tah, ale vidíte sami, že ta strategie toho černého tady poněkud kolabuje, protože má strašně slabé pole E5, G5, blbého střelce, slabinu na E6, není to prostě ono, ale tak dá se to ještě bránit. Tak, takže on zahrál věž C8, Zbyněk zahrál B3. No a další takové trošku pochybné rozhodnutí, lépe bylo teda jezdec D6, ale už je to strategicky méně cená pozice. Proč zahrál Viktor Lvovič jezdec B6? Já si myslím, že on stále doufal, jakože tady nějak ohrozí toho krále a chtěl toho koně nechat prostě blízko toho krále, ale tady uvidíte sami, že na to nebude čas. Přišlo G4, no a tady zahrál Viktor Lvovič G5. Mimochodem pěkná ukázka protiútoku. Víte se, ona to je v podstatě zoufalá snaha, jo, ale praktické partii to není vůbec špatná šance a možná Zbyňka trošku orosilo, těžko říct, jestli ten tah viděl, neviděl, jo, jak se cítil během té partie. Kdyby zahrál E5, tak tady po F bere E5 se podívejte, jo, teď to nemůže vzít věží, jo, že tady visí dáma, takže to musí vzít králem, no a toto je špatně, pověž F1. Jo, teď samozřejmě on hrozí dvoutahový mat, šach, no nehrozí, tam je dáma, no ale dáma F7, to je kolaps, takže on to kryje A4 teďka s vykřičníkem, tady je všechno špatně, jo, kdyby zahrál věž F8, tak se bere na D5 a pokud by se bral na G4, přijde kůň F6, dobré, na H7, no samozřejmě vyhraje. No a kdyby tady po A4 zahrál střelec, bere G4, přijde A5, kuň bere D5 a opět ta pozice kolabuje. Tak, takže tady zahrál černý G5, ještě pěkný pokus o protiútok, no ale Zbyněk byl pozorný. Tady na kuň bere E6, takhle na věž bere 8 je kuň bere E6, jo, vidíte sami, to je konec hned, jo, vysí dáma, věž, když to vezmu dámou na E6. Takže on jde král bere E8, no a tady Zbyněk zahrál, ono bacha, ono to není tak jako úplně, když si pustíte počítač, tak samozřejmě všechno, no jasně, tak to je třeba +4, to je úplně vyhrané, ale taky to zkuste zahrát, tady tu pozici a uvidíte sami, že to není jako žádná sranda, jo. Ale tady zase výborně Zbyněk zahrál kuň F3, aspoň vždycky velmi silné řešení. Strojman tady ukazuje nějaké kuň B5, ale to je jako hodně konkrétní, kuň F3 je krásný tah, protože jde na to pole E5 a nevadí mu, že prostě ztratí nějakého pěšce. Jo, to pole E5 tam je klíčové. On teda zahrál dáma bere H6 na dáma bere G4, stejně kuň E5. Jo, šach, dáma D4, no a ta pozice kolabuje. On teda Viktor zahrál tady k dáma bere H6, sebral raději toho pěšce. No a ještě teďka zahrál extrémně vynalézavě král E7. Mimochodem nejenom první mistr světa proslul takovýma manévrama králem, jo, nebo útěkem králem, ale i vidíte, že Viktor Lvovič, kdyby šel král G8, přijde G5, no a tady není prostě rozumné obrany proti, jo, nějakému rozhodujícímu útoku toho bílého, třeba na věže 8, kuň G4 a prostě konec, vidíte sami, že černý nemá vůbec žádnou protihru. No a král E7 ještě je mazané a teďka proč to hraje, no on se král D8, král C8, jako kdyby se mu podařilo tím králem tam zdrhnout, tak by najednou to nebylo vůbec jasné, protože tento moment má pěšce víc, no ale tady Zbyněk zahrál vynikající tah dáma D4 s vykřičníkem. No a jak na tah král D8, tak i na tah král D6 je vždycky odtah koněm sem nebo sem, vidíte sami, jo, třeba na král D8 je kuň C6 šach. No a postřelec bere, zberu dámu a hotovo. Dáma D4 je vynikající tah a vlastně to tím brání tomu královi v útěku, no a konec.
Tady teda zahrál ještě Černý věže 8, no a Zbyněk zahrál výborně A4-4, no a tím to úplně kolabuje. Jenom se podívejte na to fantastické postavení těch bílých figur. Jo, stojí výborně. Tady zahrál teda Černý věže vše, on mu toho koně vyhnal, no a dáma B4, šach. Dáma bere B7 a tady je to už velice, velice jednoduché. Teďka jak to vyhrát, je tady spoustu možností, Zbyněk si vybral pěknou taktickou, zahrál kůň E4, samozřejmě na D bere E4, můžete jak kůň C6 šach, tak i věž bere D7, oba ty tahy působí dobře, takže on šel věž H6, přišlo G5 a kůň C5. A tady ještě Viktor Lvovič, věřím, že v prudké časové tísni ještě zkusil věž bere C2, samozřejmě s tím, že na král bere C2 by dobral na C5, tak asi stejně by to bylo prohrané, ale tak ještě by se kroutil, no ale samozřejmě Zbyněk mu tady sebral na D7, no a tady se vzdal. Viděli jste sami, že ta partie, jak bych to řekl, prostě ukazuje tu velkou sílu Zbyňka. A zároveň to ukazuje, že ta pozice toho černého prostě byla velmi těžká, protože i samotný Viktor Lvovič, který samozřejmě byl fantastický hráč, tak tady ta pozice, která vznikla někde tady, co potom H5 je těžká prostě pro toho černého. On se tam párkrát rozhodl neúplně nejlépe, ale ono to taky strašně těžké v podobné pozici se dobře rozhodnout, protože prostě stojí to špatně. Já si pamatuju, když jsem hrál první partii zápas tím s Danem Shormem, tak jsem to měl podobně v první partii toho zápasu, kde taky prostě jsem vůbec nevěděl, kam mám mít tou věží, kam mám, co prostě mám dělat v tou pozici, no a koupil jsem taky jednu takovou drobnou chybu za druhou. A taky to ukazuje ten velký potenciál Zbyňka, aby tu partii fakt zahrál fantasticky. Tak no, já bych vám ještě na závěr rád ukázal závěr partie, kterou hrál Pavel Blatný právě s Viktorem Lovičem Korčným. To bylo páté kolo. Určitě Pavel měl respekt ze soupeře, to je jasné, tak Korčnoj furt to byl mimořádný šachista. No a vznikla tato koncovka, kterou Pavel Blatný zahrál fantasticky. Mimochodem, když jsem hrál s Pavlem Blatným a když jsem mi analyzoval jeho partie, díval jsem se, tak on byl jednak vynikající taktik, měl fantastický taktický postřeh, dokázal hrát opravdu takticky naprosto brutálně, ale taky to jsem si všiml, a to je zajímavá věc, on byl vynikající koncovkář, jo, hrál výborně koncovky. No a tady se pojďte podívat, jak toho Korčného semlel, jo, on zahrál teďka C4. Ta koncovka na první pohled působí jako jasně, má výhodu, ten bílý, ale jako vyhrát to nebude jednoduché, navíc ještě tady jako na kůň C5 si právě Viktor Lvovič přichystal kůň A6, jo. To byla jeho idea, protože teďka nejde, věž bere A4 pro kůň bere C5. No a kůň bere A4 se moc rád nechce, protože tam je po kůň C7 taková odporná vazba. Nutno ale říci, že tady má bílý velmi silný tah C4. No ale on to zahrál hned. Pavel Blatný, což je velmi silný tah, taky no a král B5 vykřičníkem. Jo, hned okamžitě toho krále aktivizuje. Tak, no a tady Viktor zahrál věž B7 šach, kdyby vyměnil ty věže a utíkal králem, tak tady vidíte sami, že on ten černý prostě umírá přes toho pěšce G7, jo, kdyby přišlo takhle, kdyby teďka on jako zahrál nějaký tah, tak on jde nejdříve král D3, pak si až se bere toho pěšce, jo, nebude pouštět toho krále tu. No a když on teda tam hned skočí tím králem, tak jde král C4, sebere, no a vidíte sami, že velmi lehce vyhraje, zahraje král D5, jednak může prosazovat toho pěšce, jednak tady může vyzbírat ty další. Takže tady zahrál černý věž B7 šach, přišlo král C6, dal znovu šach, no a teď s vykřičníkem král C7, jasně, bacha, jenom ne pro boha král D5, protože tady je vidle na B6. Takže přišlo král C7, věž B1, věž A6, šach, věž C6, věž G1, král C8, tady jenom samozřejmě braní je sem, tady zopakovali tahy, no a tady Viktor Lvovič zahrál teda věž B4, kdyby šel věž G1, to by byla další časová kontrola, tady by určitě zahrál Pavel Blatný kůň F4, protože po věž bere G4 přijde šach, drží koně, novou šach, šach, šach a mat. Jo, tady vidíte, že v matové síti, kdyby zahrál král F7, tak je král D8, v dalším věž E7 mat. Tak, anebo si můžete mat nechat dát hned. Tak, takže král C7, věž B4, D5,
Věžbere G4, D6 šach, no a výborně král C8, no a tady se Viktor Lvovič vzdál, určitě musel být naštvaný strašně, jak o něm dobře víme, tak on hodně nerad prohrával, nebo snášel ty prohry velmi, velmi těžce, ale já vám jenom řeknu, že ono, my jsme se na to podívali jen tak narychlo, fakt to video není tak šíleně dlouhé toto, tady na toto, ale Pavel Blatný až tady do toho konce to zahrál tu partii velice silně a ono to působí jako všechno logicky, jasně, aby to hrál taky, ale víte sami, jak to je, když se uplatňuje ten materiál, kolik se tam dělá zmatků, chyba a tak dále. A znovu jenom říkám, Pavel Blatný skutečně hrál a určitě ještě hraje koncovky prostě výborně a sám jsem byl překvapený, že mi to přišlo, že to byl hlavně jenom útočník, ale koncovky hrál skvěle. Takže takový malý vzhled tady do toho našeho příběhu o Zbyňkovi Hráčkovi. Vidíte sami, že to měl Zbyněk takové, jako nebyla to až taková raketa, že by prostě někdy okamžitě bum, bum, bum a hned ne, rodilo se to relativně těžko. No a v tom dalším díle si právě řekneme potom, co se stalo, nebo kdy potom Zbyněk teda byl na tom vrcholu, napatřil mezi tu úplnou světovou elitu. Tak, nebo mezi tu širší šachovou špičku. Tak já děkuju za sledování, děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.